babička vezme. Klidně stůj, no tak klidně stůj, dívej se do nebe, svět čeká na tebe. Opakuj, po mně opakuj, volnej si jako pták, říkej si kolikrát chceš. Než tě zamordujou, v rámci zdraví tě tu zamordujou, v rámci zdraví tě tu zamordujou. Víme-li mi to, víme-li, co ti neublíží, ke zdraví přiblíží. Nečekej, na nic nečekej, nesmíš se otočit a věřit pololžím. Začni s tím, jen si začni s ním, o klidu na zemi bez viru řádí dál. Než tě zamordujou, v rámci zdraví tě tu zamordujou, v rámci zdraví tě tu zamordujou. Zamordujou, v rámci zdraví nás tu zamordujou. Zamordujou, v rámci zdraví nás tu zamordujou. V rámci zdraví nás tu zamordujou. V rámci zdraví nás tu zamordujou. Děkujeme moc krát, přátelé, díky moc. Takže náš takový postoj k tomu zvláštnímu vnucování, očkování. Je pravda, že i v mém okolí je strašně moc lidí očkovaných, ale je zvláštní, že ani jeden člověk, kterého jsem se ptal proč, tak mi neřekl kvůli zdraví. Každý se nechal očkovat jen a jen kvůli pohodlnosti a svobodě, což je hrozně moc.